Zdravíčko kamaráde, dneska jsem ti chtěl ukázat jedno strašný video a to je přesně o tom, že turista si vyrazil na výlet a už se nevrátil zpátky. Budeme se dneska podívat na turista navštívil zakázaný ostrov North Sentinel a skončilo to tragédií. Nezapomeň u tohoto videjka hodit like, nezapomeň na odběr a jdeme na video. 15. listopadu 2018 se John Allen Chau vydal na člunu na ostrov North Sentinel s očekáváním klidného přivítání. Domů se už ale nikdy nevrátil. Než si ale povíme, kdo to byl, co tam dělal a... Ale celkem sympatiák klučina teda. North Sentinel, kde to je? Kde v Pacifiku. Jak přišel o život, pojďme si nejprve říct něco o samotném ostrově. Děkujeme. Ostrov North Sentinel se nachází v Bengálském zálivu mezi Indií a Thajskem. Aha, takže je to pod Tichým nad. Haha, co jsem měl asi z geometrie? No to není geometrie, no nic. Indie a Thajsko. No prostě takový ty ostrovy uprostřed Indie a Thajska, chápeš? Nad Tichým oceánem. Měří přibližně 6 km na šířku a 8 km na délku. Je domovem jednoho z posledních nekontaktovaných kmenů na celé planetě. Wow, takže tam žijou takovýhle... Já se omlouvám, ale tady ten panáček vypadá strašně vtipně, jak je tam... Trošku připomíná děti, když skáčou na posteli, no nic. Kmen je známý jako Sentinelci a jejich počet se odhaduje někde mezi 15 a 500 lidmi. Přesné číslo ale zůstává neznámé, a to z dobrého důvodu. Sentinelci jsou extrémně nepřátelští vůči komukoliv, kdo se k ostrovu přiblíží. První doložený případ konfliktu s tímto kmenem se odehrál v roce 1867, kdy indická obchodní loď ztroskotala na mělčině kolem ostrova. Cestující možná doufali, že narazili na ráj, ale byli daleko od pravdy. Bez varování byli členové posádky napadeni šípy a luky a přežili jen díky tomu, že se bránili kameny a klacky nalezenými na pláži. O týden později je zachránil britský parník. Kapitán tehdy popsal Sentinelce slovy: divoši byli úplně nazí, s krátkými vlasy a červeně pomalovanými nosy. Otevírali ústa a vydávali zvuky jako páton av. Jejich šípy byly očividně opatřeny železnými hroty. Záhadnost tohoto kmene přitáhla pozornost britských úředníků, kteří se na ostrov vrátili o 13 let později, v roce 1880. Našli síť stezek a několik čerstvě opuštěných vesnic. Nakonec objevili 4 děti a starší pár, které unesli a odvezli do města Port Blair. Tam ale nastal problém. Všichni onemocněli a starší pár brzy zemřel. Děti byly proto vráceny zpět na ostrov s množstvím dárků. V roce 1896 dopadl na ostrov uprchlý hinduistický vězeň, který uprchl z vedlejšího ostrova Velký Andamán. Jeho kámo, kudy on to obeplouval? Tělo později našla pátrací jednotka. Leželo na pláži, prostřílené železnými šípy. Jeho smrt byla jasným varováním a další kontakt se Sentinelci nenastal téměř 80 let. V roce 1974 se na ostrov vydal filmový štáb natáčející dokument Muž hledá člověka. Mně to prostě strašně připomíná jeden film. Je to film, který se jmenuje Kanibalové. Já vám vlastně nemůžu ukázat ani ukázku, protože je to dost drsnej film. I když to má jenom 48%, věřte mi, že je to fakt jako dobrý film. Já jsem nikdy nevěděl, jestli je to hraný nebo ne, ale asi to hraný není. Protože ten film je jako hrozný. Ty scény, které tam jsou, mě by hrozně zajímalo. Vlastně ani nevím, jestli chci vědět, jestli to fakt jako bylo hraný nebo nebylo. Obsahuje autentický záběry kanibalských orgií, které se tehdy opravdu odehrál. Tak jako já fakt nevím, jestli ten film je teda hraný nebo ne. Já se kouknu do komentářů. Nejsem mám být zhnusně z toho, co jsem viděla a co tu čtu, nebo se mám bát, že se něco takového stalo a nejspíš ještě někde děje a docela je mi na nic. A to je přesně, co ten film v tobě vyvolá. Že to, co v tom snímku jako uvidíš, tak jestli je hraný nebo ne. Oni v 80. letech neměli takové možnosti, aby udělali tady tu věc. Nicméně, my se vrátíme zpátky k videu. Cílem bylo přinést dary a navázat kontakt. Dorazili jsme na ostrov North Sentinel. Přestože sem už výpravy přistáli, Sentinelci nebyli nikdy spatřeni. Zanechali jsme dary, kokosy, nože, látky a dokonce i prase. A právě tehdy byli Sentinelci poprvé zachyceni na kameru. Záběry ukázaly, že kmen o kontakt nestojí. Polovinu darů pohřbili a poté začali střílet šípy směrem k filmovému štábu. Jeden člen filmového štábu byl zasažen jedním z mnoha šípů. Každý z nich měřil přes 2,5 metru. Ránu si nesl po zbytek života.
Pokud si na Google Maps přiblížíte severozápadní pobřeží ostrova, najdete tam jinou loď. Dnes slouží jako ten vrak, tak to je hodně hustý. Připomínka nepřátelství a nehostinnosti ostrova North Sentinel. Tato loď s názvem MB Primrose přepravovala zemědělské zásoby do Austrálie, když v roce 1981 ztroskotala právě u tohoto nešťastného místa. Posádka měla tehdy obrovské štěstí. Oblast kolem byla tehdy zalita vodou, což je udrželo v bezpečné vzdálenosti, zatímco čekali na záchranu. Tyjo, to měli víc štěstí než asi rozumu, no. Prostě bylo štěstí na jejich straně. Jako asi nechceš, tyjo, takhle v Tichomoří budu říkat, najít ostrov plných hodných pánů s oštěpama, šípama, lukama. Mezitím sentinelci loď z pláže pozorovali. Členové posádky je popsali jako dobře stavění, s kudrnatými vlasy a černou pokožkou. Byli nazí jen s úzkými opasky kolem pasu. V rukou drželi oštěpy, luky a šípy, které mávali způsobem, jenž rozhodně nevypadal přátelsky. Až doposud se sentinelci jevili jako naprosto nedotknutelný a neskrotný kmen. Jenže o 10 let později se stalo něco neuvěřitelného. Jeden antropolog navázal první mírový kontakt. T.N. Pandit, indický antropolog, přinášel sentinelcům dary a kokosy každých pár měsíců. Hustý, ty kráso. To je hodně dobrý týpek, já bych tam vůbec nešel. Nechceš to pokoušet? Už od roku 1967. Po dlouhých 24 let ale kmen stále zůstával nepřátelský. Vše se změnilo až 4. ledna 1991. Sentinelci tehdy poprvé uznali, že Pandit nepředstavuje hrozbu. V rozhovoru pro The American Scholar z roku 2000 Pandit popsal, co se tehdy stalo. Velké množství sentinelců začalo běžet po pláži a brodilo se směrem k člunu. Režisér skočil do vody sahajícímu po hruď. Jeden z mladých mužů z kmene zareagoval vyděšeně a podal kokosovníky dalším členům kmene, kteří se kolem něj zhlukli. O několik týdnů později se Pandit vrátil s další výpravou. Tentokrát někteří muži z kmene dokonce vlezli do člunu a vzali si celé pytle kokosů. Pandit stál sám ve vodě, obklopen sentinelci. Jeden z mladých bojovníků na něj pohlédl, zamračil se, vytáhl železem vystužený nůž a udělal gesto, které podle Pandita naznačovalo, že mu chce vyříznout srdce. Mě by spíš zajímalo, co jako, jestli jim fakt jako chtěl pomoct ten pan Pandit, co tam jako s nima chtěl dělat, jestli fakt chtěl s nima zpřátelit a poznat je, tak je to antropolog, takže asi chtěl zjistit, co tam je, třeba co skrývají, na čem tam sedějí, viď? Zajímavý, jako fakt jako odvážný, já bych to neudělal. Možná si myslel, že se Pandit chystá na ostrově zůstat. Naštěstí člun brzy připlul zpět a odvezl Pandita do bezpečí. Pandit se na ostrov ještě několikrát vrátil, než v roce 1992 odešel do důchodu. Jeho interakce ukázaly, že mírový kontakt s kmenem je možný, ale jen po velmi dlouhém budování důvěry. Ani po tomto historickém momentu však sentinelci nezměnili svůj nepřátelský postoj vůči cizincům. Například po ničivém zemětřesení v Indickém oceánu v roce 2004, které způsobilo nejhorší tsunami v zaznamenané historii lidstva, vyslala indická vláda helikoptéru, aby zjistila, zda kmen přežil. Ty vole, a to podle mě přežili. Nejenže sentinelci katastrofu přestáli bez újmy, ale odpovědí na snahu pomoci byly oštěpy, šípy. Týpek tam míří, ty vole, oni jsou hodně drsný. A kameny vrhané směrem k helikoptéře. 2 roky na to, v roce 2006, 2 rybáři ve věku 48 a 52 let chytali kraby poblíž ostrova. Opili se ale tak moc, že při spánku povolilo jejich improvizované kotvení, které bylo kámen přivázaný na laně, a jejich loďka se volně posunula směrem k North Sentinel. Ráno ostatní rybáři tvrdili, že na muže křičeli a varovali je, že se blíží k nebezpečnému území. Jenže muži nereagovali. Pravděpodobně byli opilí. Loďka se dostala do Mělčin, kde byli napadeni a zabiti. Na místo byla vyslána vládní helikoptéra, která měla za úkol vyzvednout jejich těla. Kvůli nepřátelskému postoji kmene se však záchranářům podařilo získat jen jedinou fotografii. Krátce na to indická vláda zavedla vyloučenou zónu o šířce 5,6 km, která legálně zakazuje jakoukoliv návštěvu ostrova. Tento incident, stejně jako všechny předchozí, jasně ukazuje jednoduché poselství. Nikdy, za žádných okolností, se nesnažte navštívit ostrov North Sentinel. Bohužel John Allen Chau tohle poselství nikdy nepřijal. Narodil se 18. prosince 1991 ve státě mladý klučina. Alabama. Vlastně ty vole,
Mladší než já. V USA. Vyrůstal ve standardní křesťanské rodině se 2 rodiči a 2 sourozenci. Jak dospíval, začal se věnovat outdoorovým aktivitám. Kempování, turistice, pádlování. Tyto zájmy v kombinaci s jeho vírou vedly k tomu, to je tak pěkná příroda, tyjo. Hezky. Moc hezky. Že se stal dobrodružným blogerem a křesťanským misionářem. Na svém Instagramu sdílel cesty do mnoha Prej no nic jdu plánovat výlet. zemí. Mexiko, Jižní Afrika, Kanada a všechny zaznamenával na svém blogu The Rugged Trail. Ale mezi všemi těmito destinacemi existovalo jedno místo, které Johna fascinovalo ze všech nejvíc. Severní Sentinel. Během své předchozí cesty na Andamanské ostrovy v roce 2016 se posedle upnul na myšlenku ostrov navštívit. Na Facebooku sdílel citáty, které naznačovaly, že ho inspiroval jiný misionář, Jim Elliot, který byl v 50. letech zabit domorodým kmenem v Ekvádoru při kázání evangelia. Vedoucí misijní organizace, pro kterou John pracoval, později uvedl, že Chau byl na svou výpravu velmi dobře připravený. Studoval sportovní vědu, vycvičil se jako záchranář v divočině, absolvoval kurzy. To byl prostě takový ten chlapík spjatý s přírodou a prostě takový Bear Grylls, že jo. Ale jo, někoho to prostě baví, viď? Oblasti lingvistiky a kulturní antropologie. No. Vše s cílem přinést víru lidem ze Severního Sentinelu. Hezky. 21. října 2018 zveřejnil John... Jakože vidíš na tomhle týpkovi, ten tam šel fakt jako opravdu jenom se s nima pohrát, viď? Ale nevíš, ty vole, to je na hovno. Na sociálních sítích fotku, že se opět nachází v Port Blair, hlavním městě Andamanských ostrovů. Jeho rodina přitom vůbec netušila, že už tajně plánuje cestu na místo, které sám nazýval Satanovou poslední pevností. Ostrov North Sentinel. Jo, takhle, no jasně, on si to vzal jako poselství, že tam musí teda uklidit to poslední místo, no a nepovedlo se to. 20. Já vím, že to říkám tak jako chladně a blbě, jo, ale mě spíš jako zajímalo, co si týpek myslel, co si vlastně jako myslel, že jestli to jako vyjde, že tam prostě půjde a bude přesvědčovat, že budou konvertovat týpci, že nevím, že tam obleče do džín, nebo jim je tam v zásadě dobře, jako těm lidem je tam v zásadě dobře, oni znají tu přírodu, znají vlastně každý metr, každý centimetr toho ostrova, takže jim tam nic neuteče, to je hodně hustý. 2. listopadu 2018, tedy pouhých 25 dní po návratu na Andamany, si John začal psát deník, v němž zaznamenával detaily své cesty. V prvním zápisu uvedl, že se domluvil se skupinou rybářů, kteří byli ochotní ilegálně ho na ostrov odvést. Včera večer jsem se setkal s rybáři, všichni jsou věřící a souhlasili, že mě vysadí. Jonathan mě doprovázet nebude. Zůstanou na moři, kde budou předstírat běžný rybolov, aby nevzbudili podezření. Je možné, že je zastaví indická pobřežní stráž. Setkání proběhlo dobře, věřím jim, i když jsem jediný, kdo mluví anglicky. Spoléhám na Ducha Svatého, že nás povede. Na mapě mu byla označena zátoka na jihozápadě ostrova, místo, kde má být vysazen. Očekával odjezd za zhruba 3 hodiny. Bože, děkuji ti, že jsi si mě vyvolil ještě dřív, než jsem byl sformován v lůně mé matky, abych byl tvým poslem dobré zprávy pro lid North Sentinelu. John dále popisuje svůj plán pro navázání kontaktu. Plán je spojit se s Remy píše, mě by se zajímalo, jak tam žijí, když tam mají nějakou vesničku s barákama nebo spí na stromech. Ale tak oni si tam něco vyrobili, viď, podle mě. Hele, jim je dobře, když si udělají přístřešek, fouká jim tam vítr, možná tam mají nějakou tůňku, viď. Horší je to s nemocema, ale rozumíš, že si na tom ostrově jsou nějaký bobule, tak nic lepšího neznají, že jo, a stačí jim to. Kátkou dnes večer a vyrazit ještě dnes. Na břeh dorazíme kolem 4. ráno. Odtud se budeme snažit o postupný kontakt za pomoci ryb. V následujících dnech měl John v plánu házet na břeh dary a později se na ostrov opět vydat, případně poslat ke břehu kajak z dary. Další den zapsal, že jeho výprava probíhala podle plánu. Ve 4 hodiny 30 minut jsme vpluli do zátoky na západním pobřeží. O přibližně 4 hodiny později, kolem 8 hodin 30 minut ráno, se odehrál první pokus o kontakt. Ulovil jsem 2 velké ryby, každá měla asi 7 kilo. Položil jsem je na kajak a začal veslovat ke břehu. 2 ozbrojení sentinelci vyběhli z lesa a křičeli na mě. Měli po 2 šípech, zatím nezapnutých do luků. Když se přiblížili, zakřičel jsem: jmenuju se John, miluju vás, Ježíš vás miluje, Ježíš Kristus mi dal pravomoc k vám přijít. No, já myslím, že mu prostě typkovi nerozuměli, no. Já vím, že tam, teď s ním jako strašný debil. Já vím, že tam ten klučina, ten chlapík zařval, ale proč, že jo? Že byl přesvědčený o tom, že tam nese dobro, že tam nese víru, ale to poznání jako mělo být jak? Já furt nechápu, jaký měl být cíl tam dojít a vlastně je vyrušovat, víš?
Když jasně Indové řekli, že tam nemáš jezdit, stejně tam byli lidi, kteří pokoušeli se tam dostat. A ví, reálně se o tom ví, že kdo tam přistál, tak umřel. Tak co tě láká tam jít a myslet si, že tobě to vyjde? Ano, no, jako je snadný tam jít a vystřílet je, že jo, ale proč bys to dělal, když nikomu neubližujou? Začal jsem panikařit, když napěli jako neubližují nikomu, pokud nevleze na ten ostrov, tak. luky. Vzal jsem jednu z ryb a hodil jim ji. Pokračovali dál. Couval jsem zpět, stále čelem k nim. Jakmile si vzali rybu, otočil jsem se a vesloval zpět k lodi jako nikdy v životě. Cítil jsem trochu strach, ale hlavně zklamání, že mě nepřijali hned. Teď můžu říct, že jsem byl málem zastřelen sentinelci a vstoupil jsem na jejich ostrov. Odpočívám na lodi a zkusím to znovu později. John přežil svůj první kontakt bez zranění. Napsal to hezky, Remi. Tak to je ten fanatismus, chtěl rozšířit náboženství a myslí si, že to je jeho poselství a Bůh ho ochrání. Ale plánoval, vrátil se podruhé. A i tentokrát přežil. Vydal jsem se kajakem směrem k chýši, odkud mě minule vyhnali. Jakmile jsem se přiblížil, slyšel jsem výkřiky a povyk. Zůstal jsem mimo dostřel šípů, ale to znamenalo i mimo slyšitelný dosah. Připlul jsem blíž, bylo jich asi 6. Křičeli na mě, já se snažil opakovat jejich slova, což je rozesmálo. Asi mě uráželi. Zpíval jsem jim chvály a křesťanské písně. Poté často stichli, jenže mírové setkání se brzy změnilo. Za mnou se objevilo dítě a mladá žena, oba s luky. Mával jsem rukama, že nemám zbraně, ale Oh fuck. Hustý, no. si nepochopili. Pak přiběhlo malé dítě s lukem přímo přede mě. Řekl jsem si, že teď to přijde. Začal jsem jim kázat od Genesis a vystoupil z kajaku, abych jim ukázal, že jsem taky člověk. Ukázal jsem jim, že mám 2 nohy a v tu chvíli mě dítě zasáhlo šípem přímo do Bible, kterou jsem držel na prsou. Zamotal jsem se a křičel na něj, proč na mě střílí. Musel jsem plavat skoro míli zpět k lodi. Teď se chystám odpočívat. Ty, to je magor. A chápeš? On to přežije a ještě se tam vrátí. John už měl v tomto bodě neuvěřitelný příběh. Přežil vstup na ostrov, první kontakt, druhý kontakt a dokonce střelu šípem. Jenže jeho deník ukazoval, že byl připraven zemřít, aby naplnil svou misi. Pane, nechť se stane tvá vůle. Pokud mám být opravdu zastřelen nebo i zabit, pak budiš. Myslím, že bych byl užitečnější živý, ale ať se stane cokoliv, tobě, Bože, patří veškerá sláva. Nechci zemřít. Bylo by moudřejší odejít a nechat to na někom jiném? Nemyslím si. Pořád bych se mohl vrátit do USA, ale zároveň je tu známka změny. Během 2 kontaktů za jediný den. Zkusím to znovu zítra. Následující den John napsal svůj poslední zápis. Probudil jsem se po poměrně neklidném spánku. Mířím na ostrov. Doufám, že tohle nejsou moje poslední slova, ale pokud ano, ať Bůh přijme slávu. Poté napsal dopis na rozloučenou své rodině. Briane, Marilyn, mami, tati, možná si myslíte, že jsem blázen, ale věřím, že to stojí za to hlásat Ježíše těmto lidem. Prosím, nezlobte se na ně ani na Boha, pokud mě zabijí. Místo toho žijte své životy v poslušnosti vůči tomu, k čemu vás povolá. Uvidíme se znovu, až přejdete za oponu. Nechte mé tělo tam. Miluju vás všechny a modlím se, abyste nemilovali nic na tomto světě víc než Ježíše Krista. Zápis Taková škoda kluka, ty vole. skončil slovy. Zapsáno v zátoce na jihozápadě, spíš západně, od ostrova North Sentinel, 16. listopadu 2018, 6:20 ráno. V následujících dnech jeho rodina zveřejnila na Johnově Instagramu oznámení. Nedávno jsme se z neověřeného zdroje dozvěděli, že John Allen Chau byl zabit v Indii během snahy kontaktovat kmen sentinelců na Andamanských ostrovech. Slova nedokážou vyjádřit náš smutek. Byl milovaným synem, bratrem, strýcem a nejlepším přítelem. Pro ostatní byl misionářem, záchranářem v divočině, mezinárodním fotbalovým trenérem a horolezcem. Miloval Boha, život, pomoc druhým a měl v srdci pouze lásku pro sentinelce. Prosíme o pochopení a respekt pro něj i naši rodinu. 3 měsíce poté Johnův otec veřejně kritizoval náboženství jako důvod synovi smrti. Pokud máte něco pozitivního, co byste chtěli říct o náboženství, nechci to slyšet. John je mrtvý, protože západní ideologie převálcovala můj konfuciánský vliv. Vinil extrémní křesťanský evangelikalismus za to, že jeho syna přivedl k nevyhnutelné smrti. Tento názor se začal šířit i na sociálních sítích. John Allen Chau není mučedník. Byl to jen hloupý Američan, který si myslel, že domorodci potřebují Ježíše, přestože žili v souladu s Bohem a přírodou stovky let bez cizího vměšování. Hloupé rozhodnutí nemůže být považováno za mučednictví.
Super komentář. Pokud tě tenhle příběh šokoval nebo zaujal, nezapomeň dát like, odebírat kanál a kliknout na zvoneček, ať ti neuteče žádné další video. A do komentářů mi napiš, jestli si myslíš, že John Allen Chou udělal správně, když se vydal na ostrov, nebo si myslíš, že to byla jen zbytečná oběť? Já si myslím, že to byla zbytečná oběť, ale zároveň si myslím, je mi to teda divný, možná byste to slyšeli, ale já úplně asi přesně ne. Co když neumřel ten týpek? Co když ho nezabili? Co když tam je? Co když ho prostě postřelili, odtáhli a teď tam prostě je s nima? Zajímavá otázka, no. Bylo by to jako hezký konec. V tom videu bylo, že od neznámého zdroje, že umřel. Tak třeba jenom ty rybáři, kteří ho tam nechali, viděli, že ho postřelili. Pokud to teda nerošvilo klackama, ale když ho postřelili, tak ho pak mohli jako odtáhnout a třeba tam žije dodnes. Kdo ví. No nic, nezapomeň hodit na videjko odběr, lajčík, no a vidíme se u dalšího videa.